Doslova od podlahy zrekonstruované dializační středisko i s nefrologickou ambulancí bylo v úterý slavnostně otevřeno v městské nemocnici v Litoměřicích. Ke zcela zásadní modernizaci, která trvala 4,5 měsíce a stála 14,5 milionu korun, došlo po 24 letech provozu. Teď to máme opravdu moc komfortní, čistý, prostorný, že jsem za to moc vděčná a myslím, že pacientům se tady líbí velmi. Asi jste slyšeli vlastně naší pacientku, která před chvilkou promlouvala a líbí se jim polohovací křesla, že je všechno vlastně pro ně uspůsobenější a příjemnější a taky samozřejmě dializační léčba je teďka kvalitnější, protože zase máme ještě kvalitnější vodárnu a lepší vodu v podstatě pro dialýzu, což je velmi důležité. Pro pacienty myslím, že je největší změna v tom vlastně pohodlí při dialýze, protože je to spoustu hodin týdně, vlastně třikrát týdně, pět hodin vlastně musí sedět bez velkého hýbání u dializačního přístroje, takže na tom polohovacím křesle opravdu si můžou vlastně jako měnit polohu, jak potřebují. A mají tam také vlastně zabudovaná sluchátka od televize, takže se navzájem neruší, kdo chce spát, může spát, kdo chce poslouchat různé programy, tak může, aniž by vlastně rušil okolní pacienty, takže tohle to si myslím, že je pro ně velký rozdíl. A pak také určitě důležité je, že dřív jsme neměli klimatizaci a okna byly už dosti netěsnící a táhly, takže v zimě bylo nám zima, v létě horko, takže to se teďka změnilo, nebo doufám, že se to změní a máme klimatizaci, takže se nemusíme bát parného léta a zase se nemusíme bát tuhé zimy, protože už jsou, všude jsou nová těsnící okna. Takže si myslím, že celkově je to rozhodně prostě pro všechny lepší, jak pro personál, tak pro pacienty. Úroveň střediska ocenil i starosta Litoměřic Ladislav Chlupáč. Vylepšuje se neustále přístrojové vybavení v rámci městské nemocnice, vylepšuje se také interiér, a pro každého pacienta je strašně důležité, aby přišel do příjemného prostředí, aby se o něj staral příjemný personál. A samozřejmě dialýza je o tom, že je napojena umělou ledvinu, aby tedy tento přístroj byl co nejkvalitnější a zajišťoval mu i určitý životní komfort. Kompletně nové dializační středisko a ambulance zůstávají nadále ve čtvrtém patře interny. Středisko má nyní velký dializační sál, který vznikl propojením pěti místností, v jehož středu je umístěna sesterna. Hemodialýzou se ve středisku léčí 48 pacientů. Pro časovou náročnost léčby se pro ně stává druhým domovem. Pro personál je velkou výhodou propojení přístrojů s počítačovým systémem. V minulosti se data o léčbě automaticky nestahovala a sestřičky musely zadávat údaje o léčbě do počítače ručně. Chronické selhání ledvin je komplexní onemocnění a je třeba úzké spolupráce s dalšími specialisty a lékaři z nemocnice. V Litoměřicích je spolupráce mezi dializačním střediskem a lékaři nemocnice výborná. Myslím si, že za ty tři roky se ta spolupráce opravdu významně zlepšila, už se navzájem známe velmi dobře a věřím tomu, že se i nadále bude lepšit, zvlášť i vzhledem k tomu, že teďka máme vlastně lepší prostředí a známe se lépe a lépe, tak myslím, že to bude mít tendenci jenom ke zlepšování, ta spolupráce.